rouhal se truhlář u Dominika. Rouhal se truhlář, že říkal sprostá slova. To neměl dělat, není to etické. Rouhal se truhlář a jeho žena. Říkala, buď bohabojný, ale on nedbal, mlel si porád svou. Co ráda sázela, co hrála loterie, to neměla dělat, není to ekonomické. Rouhala se žena a dál sázela, rouhala se při modlení na pána nadávala, on nezapomíná. Ten muž i žena a oba byli potrestáni. Dělali, co neměli, je to logické, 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 logické.